Pojď sem! Pojď sem! Pojď sem, Majo. Pojď sem. Hodně štěstí. Hele. Majo! Ty vlezete do auta, jak ona přijde. Já jak. Pojď sem. Na. Pojď sem, na. No. Podruž tati. Pojď sem. Koukej, co mám. Hele, se podívá. Pojď sem. Já se ti si odložit, Baťo. Pojď sem, pojď. Pojď, na. Máš je první. Pojď sem, na. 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 Tak kráva. Slava ti ujede. Pojď sem. Majo. Oni jdou už na hřbitov. Oni jdou na hřbitov. Kam co je, babi? Ty vole! Ona je na hřbitově! Máš jí? Máš jí, babi? Ty vole, ona byla už vzadu. Majo! Pojď! Babi, já ti pomůžu. Svými chytí na co. Slyšíš? Vole. Hele, pojď sem. Tam mi přijede auto. Pojď sem. Jde auto. Pojď sem. Majo. Mám jí. Ty dostaneš přes držko. Tak a... Babi, bych jí nechytil, tak tam si do zítřka.